Partnerem této série je Zonky, služba, která pomáhá měnit finanční trh v Česku a díky technologiím šetří lidem peníze. Se Zonky si můžete půjčit třeba na nové auto. Děkujeme za podporu našeho kanálu. Čau, vítejte u dalšího videa. Dneska bychom chtěli společně s Lakim odstartovat nový projekt. Možná si říkáte, co to bude? Už mám německý auto, už mám americký auto, máme polský auto a něco mi v té garáži chybělo. Ano, Lucky mě k tomu přesvědčil, donutil mě, já jsem podlehl a koupil jsem si tohle krásný japonský auto. Je to Honda Civic. Linie sportovní. Není to Type R. To bylo drahý. Ale motor to má velký celkem. Podívej se na to. Je to udržovaný. Honzo, můžeš si prosím tě přestat z toho dělat srandu? Tak všichni víme, že to není tvoje auto. Dobře, všichni ne, já to vím. Teď už to víte všichni. Teď už to víte všichni. Ano, díky, zkazil jsi mi to. Tak jo, tak... Tak to, natočte to znova, já jdu. Zatím. No dobrá, možná jste poznali, že tohle auto jsem si nekoupil, ale japonský auto to je. Tohle je moje nová, stará Toyota Supra z roku 96. Supra. Myslím si, že Toyota Supru asi nikomu z vás představovat nemusím. Tohle auto musíte znát z filmů, z her, spousta lidí tím driftuje, závodí, je to prostě japonská legenda. Moje verze je pravostranná a opravdu pochází z Japonska. Já jsem si ji kupoval v Holandsku, odkud jsem si ji vlastně dovezl. Pod kapotou se skrývá atmosférický šestiválec. Je to 3 litr bez turba. V Suprách se objevovaly ještě turbomotory, které jsou nejvíc ceněný. Pokud chcete nejvíc ceněný kombo, tak to musí být turbo s manuálem. Bohužel máme atmosféru, manuál tam naštěstí je, ale nikdo neříká, že to v atmosféře zůstane navždy. Tohle auto bereme jako projekt na dalších x měsíců a turbo bude určitě jeden samostatný díl. Pokud by vás to zajímalo, v tuhle chvíli bez turba to produkuje kolem 220 koní, což na tohle auto není nic moc, ale uvidíme, jaký z toho budeme mít pocit, až to vezmeme poprvé na silnici. Až to samozřejmě bude na značkách. Jak jsem říkal, auto je projekt. Je na něm spoustu kosmetických vad. Nejvíc utrpěl lak, který je popraskanej, na místech slejzá ta barva, kola, ty jsou úplně totálně omlácený, nejsou originální. Na karosérii naštěstí není skoro žádná rez. Jediný rezavý místo, který utrpělo, je nad pravým zadním kolem. Je tam taková malá rezavá dírka. Na tom si myslím, že jsem líp jak Lucky. Už zase, stejně jako u Bavora. Ale Lucky se mi zase může smát úplně stejně, protože jako u Bavora mám fouklý těsnění pod hlavou. Jinak, až na pár drobností, je to auto kompletně v originálu. Původně bylo černý, původně bylo v manuálu, bylo pravostranný. Naštěstí neprošlo rukou žádného tunera, který by tam dal nějaký šílený bodykit, který by nemohl být přihlášený v České republice, nebo by prostě jenom znehodnotil to auto. Jediný, co vlastně tam není originál, jsou ty kola zvenku. Chybí tam mřížka vepředu a vzadu, na té nejhezčí části podle mě celého auta, to je asi individuální, ale podle mě na Suprách je nejhezčí ten zadek s tímhle obrovským originálním křídlem. Je tady ještě jedno navíc nad zadním sklem, který se taky občas očividně vyskytovaly, ale nejsou tak častý. Co tady není originální, je tenhle obrovský výfuk. Má to ovšem jednu výhodu. Strčíte tam i pěst. Super. Je od Nvidia, ne od výrobce grafických karet, ale píše se to s íčkem na začátku. Teď jsem vám řekl jenom to nejzákladnější o tom autě. Máte určitě spoustu otázek, je mi to úplně jasný. Ale ještě než vám je zodpovím, tak bych chtěl zajet za Lakim a společně vám řekneme, co to vlastně bude za sérii a na co se můžete těšit. Jdeme na to.
Another damn, we just trying to make a way now. The hatred growing stronger every single day now. I hear these rappers, they ain't trying to talk about it. They ain't trying to get involved, and they would rather catch a wave now. But how cool is the gunplay when the strays will hit the playground? Honzo? Čavlaki? Ty jsi snad koupil japonské auto? No jasný! Nevěřím svým vlastním očím. No co to je? To je moje Toyota Supra. A motor? 2JZ, GE, zatím bez turba. Nevadí, to doladíme. Jo, mám z tebe rád. Konečně se z tebe stává chlap, Honzo. Jako protože jsem si koupil japonský auto. Přesně tak. Děkuju. Přesně tak. Děkuju. Je to tak. Laky mě nakazil. Laky vlastně mění můj život k lepšímu. Potom, co mě přesvědčil o tom, že si musíme postavit driftňáky a koupili jsme si E36. A byl to dobrý krok? Byl to dobrý krok. Možná se teď ptáte, co bude s drift projektem, potom až budeme natáčet s tímhle. Tohle nejsou naši noví driftňáci, drift projekt stále bude pokračovat. Přesně tak, na tom bude makat. Teď vám chceme oficiálně oznámit náš novej japonský projekt, ze kterého máme hroznou radost. Já jsem tomu nevěřil, že to fakt hecne. Když jsem mu volal a říkám mu, Honzo, našel jsem Skye, jedu pro něho. A on, cože? A za pár dní, Laky, co říkáš na tuhle Supru? Tyjo, hele, nevím, Honzi, a co tamhle? No, to vypadá dobře. No a za pár dní tím fotku s podvalem a Supra byla doma. Bylo to vtipný, protože jsem po ní pokukoval tak nějak poslední rok, ale bral jsem to tak jako, že dojdete domů a před spaním si otevřete inzeráty a hledáte prostě vaše vysněný auta. Ano, tak jako to děláme snad všichni každý večer. Ale nebral jsem to úplně moc vážně. Říkám, no já nevím, asi bych to neměl dělat, asi bych si ji neměl kupovat a pak mi Laky volá. A říká, Honzo, asi jsem našel Skye, který ho chci. Říkám, děláš si srandu, a on ne, měl bys jít do té Supry. Já úplně, že já jsem zatím žádnou nenašel, a on, najdem ti Supru a dovezem jí. Jsme fakt našli Supru, která byla přesně ta, kterou jsem chtěl. Byla za super price a snad ani žádný druhý manuál se nenašel takový. V tu chvíli, kdy jsme to kupovali, tak v Evropě byly na prodeji dva kusy s pravostranným řízením a manuální převodovkou, yes. A tady tím motorem. Ostatní byly za dvojnásobek nebo trojnásobek ceny i v horším stavu. Byli jsme ve správný čas na správném místě a yes. I díky tomu vzniká nová série. Plánujeme s tím dělat minimálně 10 videí, na které se můžete těšit až do konce roku. Hele, já nevím jak ty, ale já si rozhodně Skylena nechávám do konce života. Takže ode mě můžete čekat 100 000 videí. Tohle, já si myslím, že obou to byla taková naše meta. A... je to něco, co jsem nemyslel, že si koupím. Ale mám z tebe radost, hroznou. Stalo se to. Hroznou radost. Tak se to stalo. Já nevím ani, co vám říct. Mám z toho prostě hroznou radost. Já jsem svoje auto dotáhl z Holandska. Mám k tomu i skvělej příběh. Ale příběh se necháme třeba až na další díl, protože to, co se nám stalo po cestě, jak probíhal nákup, já si myslím, že to budete všichni chtít. Jsou to zajímavé příběhy, no. Lukáš má taky úžasný příběhy z toho, docela, kdy to koupil. Docela to dost. Jako... moji Supru jste viděli, pokud chcete vidět víc o Skylineovi, jděte na Luckyho kanál, klikněte do infokarty nebo dole v popisu videa bude odkaz. Hrozně se na to těšíme, plánujeme s tím spoustu věcí, plánujeme i srazy na léto. Bude toho spousta, máme v hlavě máme spoustu věcí, teď je třeba dát auta dokupy, všechny je zkontrolovat. Dořešit papíry a věci a pustíme se do toho naplno. Přesně tak. Nemusíte se bát, drift projekt pokračuje, s našima bavorákama nekončíme, naopak videí na našich kanálech bude ještě víc. Já se trošku bojím, že ať nevznikne spontánně zase nějaká další série. Každopádně chceme vám hrozně moc poděkovat, protože tyhle videa vznikají i kvůli tomu supportu, který nám dáváte. Je to tak, no. A my doufáme, že i naše série s Japoncema vás bude bavit minimálně stejně tak. Hlavně je skvělé, že to vzniklo spontánně. To je. Fakt máme od vás spousty reakcí, prostě že nahodíme video, spousta lidí to sdílí, baví vás to hlavně, pouštíte si to večer, před spaním, u večeře, jen tak přes den prostě. Ten feedback je fakt skvělý a to nás nakopává v tom makat dál a dál. Děkujeme za to. Díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když nám dáte like. Můžete nám napsat jakýkoliv vaše pocity dolů do kanálu. Podívejte se na Luckyho kanál, pokud koukáte u mě, anebo na můj kanál, pokud koukáte u Luckyho. Yes. Podíváte se na všechny videa. Můžeme se projet aspoň tady kousek. Jdem, my se jdem projet, sorry. S tím se nedá dělat nic jinýho. Čau. Čau.